Jolek a ne Trevor dostal novou klec. Úplně boží, dneska jsme ji koupili. S pralízačkama. To bude velké stěhování z té malinké, protože on už fakt hrozně vyrostl. Kam se mnou asi teďka nebude bavit. Trevorku. Tak, co ty na to? Řekni svý první pocity. Má dvě kolečka, kdyby náhodou chtěl zubnout. No, chvilku mu to bude trvat, než to proskoumám, protože je to fakt veliké. Pro něco udělá se zahrávám pod kolečku. Výborný nápad, výborný nápad. Dvě hodiny ráno a jde se lovit můcha. Protože mi chodí po obličeji. Tak co kvíro, kde je? Tam kouká, že potřeba bys ji chytl. Doni, kvíro. Doni. Ty vole, tak jich je. Troubu. Dneska jsem si byla vyzvednout balíčky. Já jsem dva, nebo jeden je dopis a jeden veliký balík. Tohle je od Radka Sinka. Takový polo otevřený, doufám, že mi z toho něco nevzali na poště. A dostala jsem Milu, kterou mám ráda, děkuju. A pendrek od Pedra. Tyjo, starý Pedro, pamatujete si žvíkačky? Já nevím, vy starší, co se na mě díváte, pamatujete si Pedro žvíkačky? Děkuju za sladkosti. A vypadá to, že tu mám ještě i obrázky. Ten je krásný, ten se fakt poved. Coffee guy, fakt moc hezký. Ahoj Betty, musím uznat, že ti to kecání do kamery vážně jde. Jsi jediná youtuberka, která pobaví i kluky, protože videa nejsou ve stylu, co je v mé kabelce. Že bych udělala video ve stylu, co je v mé kabelce. Bordel! A my everyday makeup routine. No, když se podíváte, tak můj makeup routine today bylo to, že žádná nebyla, takže... A navíc jsou strašně vtipné. Píšu na počítači, protože moje psaní je tak na vysokém levelu škrabopisu, že by si to ani nepřečetla. V obálce je něco na zub, obrázek a taky samozřejmě YouTube money. Nakonec bych ti chtěla popřát hodně zdraví a odběratelů. Nepřestávaj natáčet, protože takovýhle unikát je jen jeden. Pozdravu Fialu a všechno zvířectví doma a měj se. YouTube money. Stála jsem YouTube money. Tak dík. Myslím, že teďka udělám obrovskou kalbu. Všechny pozvu. Za mé YouTube money. Děkuju moc za dopis. A za YouTube money. Moc dík. Druhá obrovská bedla. Je od Edy Žánonyho, který bydlí v Trenčíně, co vím. A to už je asi jeho čtvrtý balík, co mi posílá. Jsi blázen. To jo, takový papíru. To mám jako číst? Všechno jako? O, Alan Dudler, ten miluju. A... Wow, co to je? To bude na food testy, děcka. Budu se tušit, od kama to je. To je nějaký ledový čaj. Pak jsou tady bonbonky s medem, švýcarská čokoláda. A to jsou opunci, jestli se nemýlím. Aha, jestli jsou opunci, tak proto jsem jim psal, ať si to rychle vyzvednu, než se to zkazí. Tyjo, byla jedna taková příhoda s opunciema. Jsem se s Julie strašně ožrala, já mám co jsem to říkala. Tak jsme šli k ní a první, co mě napadlo, jíst opuncie a pak jsem ty... Takže to je kaktus. To jsou květy kaktusu. Jo, plody. To jsou tuším květy. A to natrčely ty malé bodláčky a ty jsem měla držce v rukách všude a pak jsem našla druhý den opunci v kabelce. Netuším, jak jsem se dostala do vodka. Ty jo. Nezajímavé. Pesto genovéze. Jaké pesto? A to se jí na ničem, ne? Sýr. Já jsem dostala sýr? Je to opravdu sýr. Formádě. Aha. Aha, výzka z cat milk. To je to se mi poserou. To je hromada papíru právě. No, vyžepáně je tu dopis, který prej nemám číst veřejně. Takže ho nebudu číst veřejně. Já si to přečtu, pak vám řeknu, co tam, co, na co to je, jo. A jo, tak tady tohle číst můžu.
Tohle taky ne. Tohle bych nevyhazoval, smiley. Nevyhazuj mě. Nevyhazuj mě. Ten pohled. Z Paříže. Ty jo, myslím si, kde jsi byl vlastně. Jsi mi to už napsal, Saint-Tropez, to je jaký Paříž. Takže ty jsi byl ve Francii, ta Paříž. Francie. Ty jsi byl ve Francii. A to jsou, ale to jídlo tam byly německé i. A tomuhle nerozumím ani hovno, sorry. Nur 45 min... 45... Kurničová, já nevím německy. Něco tam je napsaný. Jo, 45 min od Mnichova. Ty jsi úplně tajný, jak hrát v Karpatech, ty jo. Všechno balí zvlášť. A bych se tady s tím drbala, viď? Ahoj, posílám pár pozorností, co jsem pozbíral na dovolené. Ze Švýcarska je tam sýr, místní bylinný čaj. Místní bylinný čaj. To je pesto. To se dává do těstovin. A ta... Já fakt nevím, asi jsi fakt myslel tohle, protože... Já jsem tam čaj nenašla. To je pesto. Místní čokoláda a taky mlíko pro kočku. Z Itálie tam pak máš medové bonbony, domácí pesto. Ale kde je ten čaj? Já to žádný čaj nemám. Ale ještě jak vypadne. To je jedno. Ta zelená hmota se jí s chlebem. Italskou verzi ledového čaje a to divný ovoce, netuším, co to je, ale není to špatný. Je to opuncie. Taky jsem po cestě přes Rakousko sehnal Amdudlera na benzínce. Jsou to dobrý věci, žádné humusy, taky teda až na ty bonbony. Tom fakt nevím, jo? A málem bych zapomněl, to kočičí mléko bych asi taky nepil. To je výzva. A pak už tady mám teda ten soukromý dopis, ten mám číst nebudu, ale jinak moc děkuju. Příště se na to vrhnem, když bude čas. Musím se brkovat na tom spotřebě, hlavně u té upunci, jak dlouho vydrží. Víš, taky sežeru jenom tak. Ne, asi ne, uvidím. Musím to vymyslet a praskne mi hlava. Ale děkuju moc za dárečky, za dopisy, jste úplně úžasný. Kde může být ten čaj? Co byl ten čaj pro boha? Jeď to bylo tohle. A já hledám sáčky, já jsem fakt debil. Jo, je to ono. Vůbec ti nevadí, že to pro králíky. Horčata. Bibi, nechej ho bejt. To mi dělat jako, že tady čolem nej. Ona mi řekla čolku. Ona mi řekla čolku. Ne, to je v klidu. Já tě k ní nepustím. Bibi. Necháš ho být, jo? Můžu se jenom mluvit? No, ano. Při těch sáčků. On se tam vlezl sám, ale... Retard. Víde, co dneska dávají? Vypadá to jak nějaké křečkoviny. Teď vám ukážu ultimátní tuning jak na skvrny. Není v tom prací prášek. Tady mám flek, protože jsem prase prostě. Tady prostě je flek. Já jsem to věděla, že jsem si to oblíkala, ale... Flek není! Kouzlo! Právě? Teď? Začíná? Možná? Velká? Jednou? Soutěž? Hovězí pečky. Proč? Proč? Tady je soutěž, já už to zvolat nenatáčím. Konec prostě. To bylo dobrý končení, jo. To mě všude strašně divný. Tady ty košíky, tak by si člověk vedl psa. Dneska mám pro vás smutný příběh. Smutný příběh na páteční večer. To se tak celý den těšíte. Nejte. Nejte, abyste si večer dali pořádného macatého burgera s kamarádama hospodě. Se namalujete, oblíknete, vezmete si boty na podpatku, protože chcete vypadat dobře, že jo? No,
jdete a přijde spolu vidlící a úplně, co tu děláš, neměl jsi tam už být? A on, to až příští týden? No, jste prdeli, protože máte půl burgeru, protože v pátek, pokud není rezervačka, tak je to všechno plné. Supra, takže... Takže žádný dish. Žádný dish, žádný dish, jenom takovýhle burger. A teď jsme zkusili tady bez nosku, tam mají výborné miniburgery, ale mají plno. A, takže nic. Takže asi dám nějaké vietnamské. Protože tam bude asi volno, no. Je pátek, tak když jsme teda venku, tak chcem někde dobře najíst. A Vietnam není vůbec špatná volba. Je z toho důvodu, že Baty přeskakuje pozvánky. Ona ví jídlo, burgery, pátek. On říkal v pátek, já jsem si, že zapomněla tento. Zapomněla na to, že to je 18. A zmanipulovala jsi mě, protože já jsem se těšil taky. Já jsem čekal, že to je taky fakt dneska. A proč jsi taky pořádně nepodělal, že tě zval taky? Mě no, taky ale mě nezval s datumem. No, mě zval hnedka na poprvé s datumem. Mě ne. On řekl to, že jsi v pátek. Za všechno můžeš ty, Ondro, za všechno můžeš ty. Co to, že máme hlad? O, tak. Takže set story na páteční večer. Mohla jsem rady. Ano, to je přesně to. Co, palivo prostě. Má hlad. A i to auto blbý má hlad a taky nedostane burger z dyše. Bože, ten život nestojí za nic, viď? Nejromantičtější místo pátečního večera. Tak si můžeš dát na Instagram obrázek vietnamského jídla. Kuchni, překážíš mi. A je to. Taky jste vždycky dělali tohle, ty úplně ústí. Halo. Já jsem to nedělala. Halo. Jsi můj mámu. Kdo to zná? Z doktora Hu. Počkej. Jsi jenom Fiola. Ty neznáš, jsi moje máma? Jsi moje máma určitě nebyla ze skleničko. Doktor Hu. Ahoj. Čau. A bože. To, co bych nechtěla, nemít jídlo, když ho vnímám. Yes. A přes ten... Já vím, že už mám slibuju dlouho soutěž, teda už od Gamescomu, o tady tohle. Tak teda završíme to a tu soutěž uděláme. No, ne zrovna tenhle, fuj, tenhle jsem nosila celý týden, mám to ještě jeden navíc. Tenhle, ale mám pro vás teda soutěžní otázku. Moment, tady se mi když krabe kočko, tomu zašlápnu. Otázka je, jaký chystám další cosplay? A řeknu vám, že je to na hru. A je to hra, která vychází do konce roku, takže si můžete tipovat, protože jsem to zatím nikde nezveřejnila. Nikam jsem to nenapsala a jen na vás, co zvolíte, ale říkám, je to hra do konce roku. Za správné odpovědi mi můžete psát do formuláře, který bude v popisu videa a tam to vyplníte adresu, blablabla a já jednoho z vás vyberu. Nevím, sice to ukončím prostě nějak a vyberu. Dále třeba do dalšího vlogu nebo dalších dvou vlogů, prostě to asi vyhlásím ve vlogu. Zatím jsem ještě vůbec nepřemýšlela, ale každopádně hrajeme o tu klíčenku. Posílejte, vyplňujte, vyhrávejte!